Ladies and gentlemen, party people in the place to be. 5, 4, 3, 2, are you ready? Break that, break that, break that. Let's kick, kick, kick some ass. Break that, break dance, break that. Come on, pump up the break that, break dance. Točíme, takže nazdar děcka, zdravíme z České Skalice, z karitativní tropické pouti 2020. Tady máme fanouška kolegu Matúša Boba, přijel až ze Slovenska z Nových Zámků kvůli této pouti a my za chvilku už pojedeme. Atrakce Breakdance provozovat Janeček. Let's go! Usměje se o srdce je právě na vás. Zkuste štěstí a možná vám bude 5 let. The challenge, all you gotta do is leave it better than you found it. It's gonna be difficult to stand before your balance. I just say whatever, cause there is no way you're and everyone falls. But you just gotta know it. Some gravity to get you grounded. Keep going inside your ears just like the waves it sounded. And just say whatever, cause there is no way you're drowning. Když to vidím, tak ho nám musí kůži po těle. Dřív se říkala ne, a teď
teď vůbec nechápu, kde se tohle v tobě bude. Vidím, že tancuješ ty chto, house nebo hip hop. Jsem z toho vpíš, protože seš hrozně šiko. Jsem z toho seko, když vidím tvůj necho. Tak jako ty, netancuje nikdo, žádná. Fakt netancuje jako ty, fakt žádná. Nemá tělo jako ty, fakt žádná. Není pro mě takto jako ty, no žádná. Nedělá takový drahoty. A Matuš Vlom poprvé na Brejdemcu. Ty jsi žádná. Není pro mě takto jako ty, no žádná. Nedělá takový drahoty. Jinak Matuš je nevidomej, takže posledku si to dal. Klidně někdy, až půjde na Brejdemc, po celou dobu zavřete oči a zažijete jiný pocit na Brejdemcu, který jste ještě nezažili. Pocity, vyprávěj! Ta je úplně hotová. Takže! Počkej. Čekáme na Belu, co řekne. No já si myslím, že to bylo... Tak se asi neřekne nic. Asi ne! Tak pomůžej. Přátelé, tohle ten Brejdex je výborný. Tenhle provozovatel na tom opravdu umí jezdit a vyčaroval s tím breakem něco, co jsem ještě v životě neviděl. Je to úžasný a je to úplně skvělý, protože je vidět, že to nedělá jenom počítač, ale že si s tím opravdu provozovatel hraje. Velká poklona a týhle atrakci dávám 100%. Oh. Co ty, Matuš? Tato atrakce byla skvělá. Já jsem ještě na takovéto akci prvýkrát, ale provozovatel se s tím hrál a bylo to skvělé, takže určitě 100% této akci. Tak paráda, to bude provozovatel rád. Tak to byl Brejdemc.